Dobrý den, dovolte mi v krátkosti představit APS. APS je investiční firma a investujeme do pohledávek. Do pohledávek, rizikových pohledávek, které jsou zajištěny nemovitostmi, převážně nemovitostmi. Máme tým zhruba 600 lidí, jsme na trhu 20 let a spravujeme přes 100 portfolií v nominální hodnotě přes 10 miliard eur. Konflikt na Ukrajině, respektive jeho důsledky, projevující se nárůstem cen u energetických vstupů, budou mít nepochybně významný dopad na řadu firem. A pravděpodobně povedou k recesi napříč světovou ekonomikou. Na rozdíl od covidu, který způsobil krizi, která byla hluboká, za to však velice krátká, se domníváme, že aktuální situace způsobí problémy firmám napříč jednotlivými sektory. A v souvislosti s pandemií a válkou na Ukrajině předpokládáme, že situace se rozhodně nezlepší. Což znamená zvýšený počet nesplácených úvěrů, což v praxi znamená zvýšený počet investičních příležitostí. Prvý podfond zaznamenal na trhu veľký úspech. V priebehu 3 mesiacov upisovacieho obdobia sa nám podarilo zhromaždiť takmer 800 miliónov korún, čo je na pomery tuzemského trhu skutočne vysoká čiastka. Přicházíme s produktem, který umožňuje investorovi zajistit se z hlediska investičního cyklu, náš produkt je anticyklický, a zároveň velice dobře bojuje s inflací, protože aktuálně cílíme na zhodnocení fondu 12% ročně. Snažíme sa, aby investori od prvého momentu rozumeli tomu, čo APS robí a aby mali prehľad o všetkých parametroch nášho investičného produktu. Rovnako dbáme na to, aby bol pre nich proces získavania investičných nástrojov čo možno najjednoduchší. Investorov pravidelne informujeme o vývoji a výkonnosti podfondu, vrátane aktualít o investičných činnostiach. V souvislosti s úspěchem prvního fondu plánujeme přijít na trh s fondem číslo 2. Jedná se o letošní září, jedná se opět o fond kvalifikovaných investorů, což znamená minimální vklad 1 milion korun. Roční zhodnocení odhadujeme opět ve dvouciferných číslech a investiční horizont je plánován na 4 roky od prvního vstupu. 20 let se věnujeme pouze rizikovým pohledávkám, 20 let děláme naše investory spokojenými, proto jsme si jisti, že i tento fond přinese zajímavé výnosy.